За 3 месяца боестолкновений в Донбассе. Drogové kartely, CIA, ruská mafie, Praha, estebáci převlekli kabáty, politická zrada, politické strany, chceme na prsou hada, DPA z toho všeho, systému vada, při pohledu na miliardové kauzy pada brada, žádné baťa, výplata teda Nike, Louis Vuitton, Prada, stáda, ovci si kryjou záda, smějou se konspiracím jako vláda, žádný Izrael, ať je Palestina, Gaza, stop valečím zločincům, Kony, Uganda, britský imperialismus, národní garda, zájma Evropa nastupuje propaganda, muslim, arab, terorista, vandal, Libye, Syrie, Evropskou unii podporovaná, masová vražda, eugenika, psychiatři, kořen německého fašismu, pravda, Barack Obama, Nobelova cena za mír, hamba, Rick Ross, hip-hop, yeah, hasla, kamoši říkají, že se mnou někdy není sranda, nediv se, nejsem totiž ignorance fanda, a vidím jak miliarda hladoví, to jsou fakta, jak firma Shell vykrádá Nigerii, fantas, Magorie, realita je fatal, proto hledám klid ve vesmíru nekonečném jako fraktál. Dnešní svět je jako časovaná bomba každý den, v rukou šílenců nepomůže prosit Boha, ani stěžovat si myslet si, že jsme bezmocní, ani hodnost síla lidu, pravda zvítězí, tolik věcí, co mě sere dennodenně, proto mě to žene šířit pravdu. This is real hip-hop, naše médium, naše zbraň, this that real revolutionary hip-hop, come on. Yo, I rose from the dead, opened my eyes and now it's clear to me, I see the truth behind the lies and all of the conspiracies. Democracy's a mockery, cause all these politicians are paid off by corporations, so they only serve the interests of the Wall Street traders, big businesses and banksters. The 1% elitists are the most powerful gangsters. They control all of the federal agencies. Which ones? Pick one, any letter from A to Z. The IRS, the NSA, the FBI, the DEA, FCC, the FDA, the DOD and CIA, they lead the way for corporations seeking paying foreign nations by destroying governments and leaders they consider as a threat to them, even if the people democratically elected them. What do you expect from them? Money's their objective. Anyone who tries rejecting them will end up like Lumumba, Mossadegh and all the rest of them. The best of men are resting in peace cause of their efforts to cease the feast of that imperialist beast, headed by the military industrial complex.